Po druhé v krátkém čase do studia O čem se mluví přijde český pilot Filip Salchvarda. Tentokrát sebou přivede i svého týmového kolegu Erika Janíše a společně se podělí o dojmy z vylepšeného monopostu International Formula Masters. Ale řeč přijde i na nepříjemný incident při testování ve španělské Valencii. Erik Janíš a Filip Salchvarda, hosté Petra Horáka v O čem se mluví na programu Sport 5.